I pazzi pazzi. Ringo. Pazzi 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 pazzi. Pazzi pazzi. A jak je veliká Tereska? Takhle je veliká. Takhle. Takhle. Jak je veliká Terinka? Teresko? Takhle je veliká. Papa. Udělej papa. Udělej ty ty ty. A jak dělá pejsek? Hav, hav, hav. A jak dělá kočička? Mňau. Pejsek dělá hav, hav. A jak dělá auto?